Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videu návodu si ukážeme, jak můžete přenést vaše data ze starého iPhoneu do nového za pomocí iTunes. Nejprve si budeme muset náš starý iPhone zálohovat na počítač. Otevřeme si tedy náš počítač a půjdeme do prohlížeče. Půjdeme tam na tuto stránku, kde si stáhneme zdarma iTunes. Když se nám to stáhne, tak provedeme jednoduchou instalaci programu a po stažení si to otevřeme. Následně si vezmeme náš iPhone a vezmeme si Lightning kabel, zapojíme ho do iPhoneu a druhou část do počítače. Když tak učiníme, tak už se nám v iTunes zobrazí náš iPhone, no a následně tady vlevo nahoře kliknete na ikonu vašeho iPhoneu a zde se vám zobrazí váš iPhone. Tady se jdeme níže až na zálohy a máme tady zálohovat automaticky a vybereme možnost tento počítač. Pod tím si ještě můžete zaškrtnout možnost šifrovat místní zálohy, nicméně nemusíte si to zapínat. Dáme tedy tento počítač a dáme zálohovat. Následně počkáme pár desítek minut, než se nám záloha dokončí, no a když se dokončí, tak náš iPhone bude zálohován do počítače a máme tedy vytvořenou zálohu. A další postup bude takový, že si vezmeme náš nový iPhone a po spuštění nového iPhoneu si tady nastavíme nejprve oblast, nastavíme si tady nějaké základní uživatelské nastavení a také si tady přihlásíme k naší Wi-Fi a dostaneme se tady do aplikace a data. A tady si vybereme možnost obnova z počítače. Následně vezmeme Lightning kabel, zapojíme ho do iPhoneu a do počítače. Na počítači si spustíme iTunes a klikneme tady na ikonu našeho iPhone. Sedeme tady na zálohy a dáme tady obnovit ze zálohy. No a následně počkáme pár desítek minut, než se nám obnova dokončí. Takto tady můžete obnovit váš iPhone ze zálohy.